Ahoj, já se jmenuji Lukáš Brudnický, je tady se mnou můj kamarád Honza Suchan a my si jdeme zahrát soutěž o poznávání log a vsadili jsme se o oběd. 3, 4. Zdá, tak začni. Všechno to mám otáčet. Manchester United. Ale ne, se na to podíváš, ale. No. No to ne, no. Hele, no tak to jsem zvědavej. To je Sevilla. Já nevím. Ne? Je? No vidíš. Já tě to něco jiný, jo. To je Paris Saint-Germain. No, tak ale. Jsem skvělej zatím. No. No, teď ty. Olympic Lyon. To je cinka. Už jo. Ježiš, tak to bude jeden pána černej. To je Liverpool. Ukáž někdo, kdo bude mít radost. Ty chápem? Česká Moskva. Nic na to nekoukal. No tak to je tvoje chyba, ale ty jsi sedlčan. Yeah! To je Colorado Avalanche. Tak ty to tam máš tu ruku ještě než to. To co mám dělat, to vím, ne. To počkej. To je česká repre, hokej. Tak to jsem vůbec netušil. A on se tam naseklo, už to nejde. Jsme ho rozbili. Co to je Celtic? Asi. Ale jaký? Bajem. Jsi takový bavor, viď, pivář? Co si dám? Bazilej. Arsenal. Ajax. A co jsem vyhrál? To bylo skvělé. To jsem vyhrál. To byl remíza. Remíza jo. No. No vidíš. Pro tu. Co teď? Tak mi to platíš.